Michale, neběhej mi tady! Paní učitelko, kamaráde, jede... Ano, Davide, prosím, nemohla byste zavolat mojí mamce, já mám pocit, že za chvíli pozorát se mě hrozně špatně. Ježišmarja, tak hele, tak zavolej mamce domů a kdyby náhodou, tak já jí zavolám ještě po tobě, jo, aby jsme si to potvrdili. Jo, dobře, děkuju. Ty vole, co zas? Má být ve škole, ne? No, mami, slyšíš mě? No, slyším, co je, dělej, mám prádlo na šňůře. Prosím tě, já jsem mluvil teďka s paní učitelkou, mě je hrozně špatně, nemohla by si pro mě prosím přijet? Jak blbě, co na mě zase zkoušíš, prosím tě? A mě je fakt špatně, já se asi pozdravím. Tohle na mě vůbec neskoušej, Davide, máš do 12:30, tak prostě vydržíš a pak si přijdeš domů lehnout. Aha. No nic, tak tě asi bude volat paní učitelka, tak jí to prosím tě zvedni. Jak mě bude volat, ty? Jo, prosím tě, ať mě zavolá, nazdár. Čau. Vole, já tady fakt nic neudělám, ty vole, zase. Paní učitelko, já jsem teď dovolal s mamkou, ale jestli byste jí mohla zavolat ještě vy, prosím. Dobře, tak já si skočím do kabinetu pro telefon a jdu jí zavolat, jo? Děkuju. Super. No, další, ty vole. Váchová, prosím. Dobrý den, paní Váchová, Koběrská, třídní Davida, dobrý den, zdravím. Dobrý den, paní učitelko, dobrý den, co pak potřebujete? Paní Váchová, já jsem mluvila s Davidem, prý už jsme mluvili i spolu, ono mu není dobře, jestli byste se pro něj prosím zastavila. Jo, já vím, já už jsem s ním před chviličkou mluvila, já jsem mu říkala, že pro něj dojedu, že tady jenom dodělám prádlo a běžím pro něj. Aha, super, dobrý, tak já na ně zatím dohlídnu a budu se na vás těšit. Super, tak jo, díky moc, mějte se hezky, naschle. Díky, naschle. Debil jeden.